Dnes se seznámíme s myšlenkami řeckého filozofa Protágora z Aten, který žil v pátém století před naším letopočtem. Nejrozsáhlejší soubor jeho myšlenek zaznamenal Platón v dialogu Protágoras a neb o výchově k občanské zdatnosti. V naší ukázce žádá Sokrates Protágora, aby dokázal, že občanské zdatnosti se člověk může a musí naučit. Z překladu Františka Novotného připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. Já pokládám právě tak jako ostatní řekové atchéňany za moudré lidi. A to vidím, že kdykoliv má obec udělat něco, co souvisí se stavitelstvím, jsou povoláváni za poradce o stavbách stavitelé. Kdykoliv pak něco, co souvisí s loďarstvím, loďaři. A tak i ve všech ostatních věcech, o kterých soudí, že je možno se jim naučit a vyučovat je. Jestliže se však jim pokouší radit někdo jiný, koho oni nepokládají za odborníka, i kdyby byl sebekrásnější a sebebohatší a z urozené společnosti, přece ho neposlouchají, níbrž se mu posmívají a tak dlouho hlučí, až ten řečník buď sám přestane umlčen hlukem, nebo až ho strážníci na rozkaz předsednictva stáhnou z řečníště a odvedou který takto si počínají ve věcech, o kterých se domnívají, že jsou předmětem odbornosti. Avšak kdykoliv je třeba se poradit o něčem, co se týká zprávy obce, tu vystupuje a radí jim tesař, stejně jako kovář, švec, obchodník, lodník, bohatý jako chudý, urozený jako prostý a nikdo jim nevytýká, že se ten nebo onen pokouší radit ačkoliv se tomu nikde nevyučil. A tak já soudím, Protagoro, když se dívám na tyto věci, že občanské zdatnosti nelze učit. Jestliže nám můžeš dokázat, že občanské zdatnosti je možno se naučit, neodepři nám a dokaž to. Však neodepřu, Sokrate, a i jiní myslí, kdykoliv se jedná o tesařské nebo jiné odborné znalosti, že jen několik dobrých tesařů může poradit. A jestliže radí někdo, kdo k tesařům nenáleží, neposlouchají ho, jak ty pravíš, a právem, dodávám já. Avšak kdykoliv jde někdo do rady ve věcech občanské zdatnosti, jež se má zcela pohybovat v mezích spravedlnosti a rozumnosti, právem poslouchají každého muže, neboť jsou přesvědčeni, že účast v této zdatnosti přísluší každému, jinak že by to nebyla obec. Tolik o tom, že Atéňané právem poslouchají každého muže jako rádce o této zdatnosti, protože soudí, že každý se na ní podílí. Dále pak se pokusím dokázat, že podle mínění Atéňanů není od přirozenosti ani samo od sebe, nejbrž je to věc učení a člověku se jí dostává přičiněním. Pokud jde o zla, O kterých lidé soudí, že je ve spolek mají přirozeností nebo osudem, nikdo se pro ně nerozčiluje, ani nenapomíná, ani nepoučuje, ani netrestá ty, kteří je mají, nýbrž každý jich lituje. Ale jde-li o dobra, kterých se podle jejich mínění dostává lidem z přičínění a cviku a učení, to, jestliže jich někdo nemá a má zla jim opačná, pro ně právem vznikají hněvy i tresty i napomínání. Jedním z těch zel je i nespravedlnost a bezbožnost a zkrátka všechno, co je opak občanské zdatnosti. Zde se tedy každý na každého rozčiluje a napomíná ho, patrně v přesvědčení, že lze tu zdatnost získat z přičinění a učení. Jestliže pak chceš uvážit, Sokrate, jaký asi význam má trestat ty, kteří se dopouštějí bezpráví. Sama ta úvaha tě poučí, že lidé pokládají zdatnost za věc získatelnou. Neboť nikdo, kdo se nerozumně nemstí jako zvíře, netrestá vyníka jen proto, že se provinil. Kdo přistupuje k trestu s rozumem, nemstí se za minulé provinění. Vždyť by nemohl způsobit, aby se odčinilo to, co se stalo nýbrž trestá pro budoucnost, aby se znova neprovinil ani sám ten, kdo je trestán, ani kdo jiný, kdo by uviděl jeho potrestání. A když má takovou myšlenku, myslí, že ke zdatnosti lze vychovat, trestá tedy pro odvrácení dalšího zla. Nuže no, toto mínění mají všichni, kteří mstí provinění i soukromně, i veřejně. A nikoli nejméně Atéňané, tvoji spoluobčané. Takže podle toho náleží i Atéňané mezi ty, kteří soudí, že zdatnost je věc získatelná a učitelná. Že tedy právem přijímají tvoji spoluobčané i odkováře, i od šefce rady v politických věcech a že soudí, že zdatnost je věc získatelná a naučitelná, to jsem ti, Sokrate, jak se mi aspoň zdá, dostatečně dokázal. Ještě pak zbývá otázka. Čím to, že nejlepší mužové učí své syny řečem a dělají je v nich moudrými, ale v té zdatnosti, kterou jsou sami zdatní, je k dokonalosti nepřivedou. Uvažuj takto. Zdali pak je, či není jistá jedna věc, které musí být všichni občané účastně, má obec existovat. Dejme tomu, že tato jedna věc není ani tesarství, ani kovárství, ani hrnčírství, nýbrž spravedlnost a zbožnost. A abych tu jednu věc nazval úhrně, tedy mužná zdatnost. Dejme tomu, že tohoto mají být všichni účastní a ve spojení s tím, že má každý muž jednat, kdykoliv se chce i něčemu jinému učit nebo něco jiného dělat, ale bez toho nikoli. A kdo toho není účasten, že má být poučován a trestán, i dítě, i muž, i žena, až by se působením trestu stal lepším. Na koho by však tresty a poučování neúčinkovali, ten, že má být jako nevyléčitelný, vyvržen z obcí nebo usmrcen. Hned jak dítě chápe význam slov, chůva, matka, pěstoun i sám otec se usilovně snaží o to, aby byl chlapec co nejlepší. Při každém skutku i slovu poučují a ukazují, že toto je spravedlivé a to nespravedlivé, toto krásné a toto ošklivé, toto zbožné a toto hříšné, to dělej a to nedělej. Potom, když ho posílají do škol, přikazují učitelům, aby mnohem více pečovali o dobré chování chlapců, než o učení písmu a hru na kytcharu. Učitelé pečují o tyto věci a když se chlapci zase naučí písmu a dovedou rozumět tomu, co je napsáno, jako tehdy řeči, předkládají jim na lavicích ke čtení básně dobrých básníků a žádají je, aby se jim učili naspaměť. Mnohá vypravování i chválí a velebení zdatných mužů ze staré doby aby je chlapec pilně napodoboval a toužil se stát také takovým. I učitelé hudby podobným způsobem pečují o uměřenost a aby se mladí lidé nedopouštěli ničeho zlého. Mimo to pak je posílají ještě k učiteli tělocviku, aby s dokonalejšími těly sloužili zdatně mysli, a aby nebyli nuceni pro nedostatečnost těl bojácně couvat v bojích i v ostatních činnostech. Když pak mladí lidé vyjdou ze škol, tu zase obec je žádá, aby se učili zákonům a podle nich žili jako podle vzoru, aby nejednali nepředloženě sami o sobě. Jako učitelé písma předpisují dětem, které ještě neumějí psát. Právě tak i obec předpisuje zákony, vynálezy dobrých zákonodárců a přikazuje podle nich vládnout i dát se ovládat. Kdokoliv je přestupuje, toho trestá. A toto trestání se jmenuje u vás i na mnoha místech jinde rovnání. Jakoby spravedlnost. Narovnávala. Nože, když je i soukromně, i veřejně tak veliká péče o zdatnost, tu se divíš, Sokrate, a jsi na rozpacích, zdali se můžeme občanské zdatnosti učit. Ale tomu se není třeba divit, nebož mnohem spíše tehdy, kdyby jí nebylo možno učit. Proč se tedy stávají mnozí synové zdatných otců špatnými? Není to nic divného, jestliže jsem měl pravdu v předcházejícím výkladu, že tuto věc, totiž zdatnost, musí znát každý, nemá-li obec zaniknout. Jestliže je tomu skutečně tak, pomysli podle své volby na kterékoliv jiné zaměstnání a obor nauky. Představ si, že bychom byli všichni pištci a že by tomu umění soukromně i veřejně každý každého učil a káral ho, kdo by dobře nepískal. Kdybychom tedy takto měli i v pišteckém umění veškerou ochotu a nesobeckost ve spolek se poučovat? Myslíš, Sokrate? že by se dobrými pištci stávali více synové dobrých pištců, nežli synové špatných? Myslím, že ne. Nýbrž čí syn by se narodil s nejlepším nadáním k hudbě, ten by vyspěl ve vynikajícího umělce. A čí bez nadání zůstal by neznáma. A často by se syn dobrého pištce stal špatným pištcem a často zase špatného pištce dobrým. Avšak všichni by byli dostatečně schopnými pištci proti neumělcům a lidem nerozumějícím hudbě. Tak to si myslí i nyní, že kdokoliv se ti zdá nejnespravedlivějším mezi lidmi vychovanými pod zákony a v lidské společnosti, ten, že je spravedlivý a odborník v této věci, má se posuzovat podle lidí, kteří nemají ani vychování, ani soudy, ani zákony, ani žádný donucovací prostředek, který by je neustále nutil pečovat o spravedlnost. Kdyby se ocitl mezi takovými to lidmi, bědoval bys. Nyní však si vybíravý Sokrate, protože jsou všichni učiteli spravedlnosti a občanské zdatnosti. Je to zrovna tak, jako kdyby hledal někoho, kdo by nás naučil mluvit řecky. Žádný zvláštní učitel by se neobjevil tak je tomu sezdatností i ve všech ostatních věcech. Nože já si myslím, že já jsem jeden z nich a že bych lépe než ostatní lidé dovedl prospět člověku, aby se stal krásný a dobrý, a to tak, že jsem hoden mzdy, kterou si dávám platit. Proto také jsem si zařídil takovýto způsob placení odměny. Kdykoliv se někdo u mne vyučí, dá mi, jestliže chce peníze, které já žádám, nechce jde do chrámu a tam pod přísahou řekne částku, na jakou oceňuje moje učení, a tam ji složí ve prospěch Atéňanů. Takto jsem ti, Sokrate, vyložil úvahou, že zdatnosti a spravedlnosti je možno se učit. etické knihovně jsme dnes na stanici Český rozhlas 3 Vltava četli myšlenky řeckého filozofa Protágora, které zaznamenal Platón v dialogu Protágoras a neb o výchově k občanské zdatnosti. Z překladu Františka Novotného připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy jsme slyšeli Josefa Somra.